zdravím KTV Live. Zdravíčko, přátelé. Takže věřím tomu, že Ivan už vám představil fantastickou atmosféru, která je teďka na Václavském náměstí. Já taky samozřejmě dělám živé vysílání, tak jak to dělá Ivan, jak to dělá Raptor, jak to dělá TV Lion a další. Dneska Václavské náměstí se opět podařilo zaplnit. Podařilo se Václavské náměstí opět naplnit, přátelé. Malý moment, Ivan tady chce udělat takovou věc. Tak, Jurně. Takže, Václavské náměstí je opět zaplněno. A můžeme být za to rádi. To Václavské náměstí je totiž svědkem toho, co se děje v České republice. Česká republika je ne nějakým Ruskem a Putinem. Česká republika je zašlapávána, ničena, vykrádána vládou, současnou vládou, vládou Petra Fialy, jak já rád říkám, Herr Führera ODS SS Petra Fialy, tenhle z té fašistické bandy, která bude všechno svádět na to, že Putin. No samozřejmě, Putin může za naši inflaci 20,1%. Jak je možný, že teda Putin to řídí všude jinde? V Polsku nakoupíte dneska potraviny o třetinu míň než v České republice. Taky za to může Putin? Takže Putin dotuje polský trh? Nebo co? O čem se to tady bavíme? Putin může za naše drahé za naši drahé energie? Putin může za nějaký emisenky? Za to může Putin? Leda velký kulový! Kdo za to může, je tahle vláda zločinců, téhle politické chamradě, těchhle z těch parazitů, kolaborantů, zaprodanců s Evropskou unií, za dolary, za eura, za to jsou koupený. Ten Václavák je toho svědkem. Tyhle lidi tady nepřišli proto, že by šli jenom všichni podporovat dovole Pindřicha Rajchla. Ne, tyhle lidi sem přišli proto, protože tahle politická garnitura ničí naši zem, naši vlast, ničí Českou republiku. A to všemi způsoby. Ničí lidi vlastně dneska, oni už je zabíjejí. Berte to, že páchají lidé sebevraždy. Vždyť v České republice máme novodobého palacha pro Boha. Člověka, který se polil benzínem a upálil se. Tohle je v České republice, to je realita České republiky. Proto tady jsou ti lidé. Myslíte si, že tady jsou lidé, kteří jenom volili tu rádoby opozici? Ne, dneska jsou tady lidé, kteří volili tady tuhle sebranku pětikoaliční. Jsou tady lidi, kteří nemusí toho Putina, nemusí to Rusko. Jsou tady lidi různých názorů. A ne to, co tady nám bude někdo vykládat, že tady jsou všechno ty ruští švábové. Ruský šváb jsem tady možná akorát já. A ještě tady je vedle jeden. Ale jinak ne. Tady je názorová pluralita, jak se to říká. Já si na tom životě nesvyknu. To je jako otřesný slovo. Takže ty názory tady, co se týče téhle z té politiky, tady jsou 100% voliči té pěti demolice. Doslova do písmene. Protože co ten Fiala sliboval? Co slibovali tyhle paraziti? Že nenecháme vás padnout? Ne, oni nás nenechají padnout. Oni nás nechají přímo na ty rypáky padat na dlažbu. To, co dneska tady předvádí, vy si to jenom řekněte, zákony, legislativní nouzi, oni si udělají úplně všechno. Čau. Vy to je neskutečný, prosím vás. Oni si udělají legislativní nouzi a začnou si vytvářet svoje zákony za pomoci 108. Sobě si přidají penízky podle zákona od 13 do 30 tisíc. A potom začnou šetřit. Nejdřív pošlou 10 miliard na Ukrajinu a teď to musí někde sebrat. Tak okradou důchodce. Tohle není podle zákona, to je normální krádež. Je to zlodějna. Prostě tohle není možný v České republice. Proto jsou tady ty lidi. Protože tady někdo chce válčit s Ruskem. Někdo podporuje nacisty na Ukrajině. Nacisty na Ukrajině, ano, slyšíte dobře, jsou to nacisté. Protože to, co se děje od roku 2014, respektive při přelomu roku 2013-2014, kdy USA, tady tyhle složky CIA a tajné služby, udělali Majdan, zaplatili Majdan. Kdo to zahlásil? Kdo pak to řekl?
To neřekl Černohorský, to neřekl Smetana, vole. To řekla Victoria Nuland, že zasponzorovali, prosím pěkně, Ukrajinu 5 miliardami dolarů. To řekla ona a řekla, fuck jo, fuck you, Evropská unie. Tohle taky řekla, ten telefonát existuje. Co, kdo na koho zesadili, koho nasadili? Janukoviče, Janukoviče? Byl to jak Janukovič? Ne, ten, já kecám. Myslím si, že byl Janukovič, který ho sundali pro ruského prezidenta, toho sundali, nahradili ho Porošenkem a inaugurační projev Porošenka, jak zněl, rusky mluvící lidé na Ukrajině nebudou mít práci, nebudou mít sociální dávky, nebudou mít důchody, pokud nebudou mluvit ukrajinsky. My je zničíme. Tohle řekl Porošenko při inauguračním projevu v poslanecké sněmovně na Ukrajině. Rozpoutali tam válku. No samozřejmě, že to rozpoutali oni. Koho začlenila ukrajinská vláda do armády Ukrajiny? Batalion Azov. Žoldáky, kteří se cvičili v Německu a v Polsku. Nácky, nacisty, kteří podporují takový zločince, jako pán oslavují. A nejenom oni, to je Kyjev. Národ Ukrajiny oslavuje tyhle zločince, Šuchoviče, Bander, ale nejenom ty, desítky a desítky dalších, ty, kteří dělali pogromy v Polsku, na Ukrajině, vraždili Židy. Tohle je Ukrajina. A Ukrajina zařadila, vláda zařadila tenhle batalion nacistických zrůd do součásti ukrajinské armády. Takže o čem se tady bavíme, že na Ukrajině není nacismus? Ukrajina je nacistický národ z naprosté většiny. Česká televize v letech 2018, 2021, 2022 ještě v lednu ukazovala pochody za Banderu a Šuchoviče v Kyjevě. 10 000 pochody, ale tady bude Fiala vyzvávat sláva Ukrajině. Velký kulový sláva Ukrajině. Tohle musí skončit. Ukrajinizace Evropy, České republiky musí skončit. Podpora Ukrajiny musí skončit. Rozhodně dát těch zbraní a ta válečná. Tady ti štváči, zločinci, to jsou váleční štváči. Fiala, Rakušan, tahle banda zločinců. Tohle není vláda České republiky, jsou to zaprodanci a kolaboranti Evropské unie. Jsou to podržtašky těchhle z těch šmejdů. Proto jsou tady lidé České republiky dneska opět na Václavském náměstí. Proto tady protestují. Slyšíte? Slyšíte? Tohle je naše zbraň, tohle je naše moc. My Češi, Moravané, Slezané, ale i Rómové, my jsme jedinými vlastníky této země. Toto je naše vlast. Ne těch 281 parazitů, kteří se tváří, jakože nám tady dělají dobro, že spravují tuto zemi, nespravují. Z těch důkazů, co oni tady provádí, jak ničí tuhle zemi, těch jsou stovky už, stovky. V legislativní nouzi, co si všechno prosadí, znova zopakuju, oni si podle zákona přidají sobě penízky, takhle zvednou ruku a mávají si v poslanecké sněmovně, my si přidáváme, my na to podle zákona máme právo, ale podle zákona valorizace pro důchodce, pro seniory, kteří na rozdíl od těchto parazitů tuhle zem vybudovali, vytvořili tady celou Československo. Tyhle paraziti akorát za peníze i těch důchodců vystudovali, tyhle šmejdi. Tak tyhle paraziti dneska bez problému změní zákon a oni okradou důchodce. A na to se tady díváme. Já doufám, že ústavní soud začne jednat tak, jak má jednat. A tohle zruší. Protože to je naprostá sprostota, co se tady děje v České republice. Takže proč jsou ty lidé tady na Václavském náměstí? Jsou tady proto, protože nesouhlasí s těma zločincema, s těma nacistama. Nesouhlasí s tím, aby se nadále vyzbrojovala Ukrajina, aby se tenhle konflikt vyhrocoval. Tyhle lidé, co tady chcou, někdo nás nazval chci mírovci. Tak já chci mír. A tyhle lidi, co jsou tady, všichni chcou mír. Nechcou válku.
do té války, která nás, kam nás zatahujou tyhle ctí fašisti. Nechceme válku, my chceme ten mír. A proto ty lidé tady jsou. Proto přišli s těma československýma dnes vlajkama České republiky. Proto lidé přišli říct tady těmhle těm zločincům, parazitům, hoštaplerům, kolaborantům, vrahům. Máme toho plný zuby, máme toho plný zuby. A vy půjdete od válu, prostě musíte jít od válu. A zařídit to musí tímhle lidé, přátelé. My všichni to musíme zařídit. Nikdo jiný to za nás neudělá. My musíme dát podporu dneska té demokratické opozici, protože jiné možnosti nejsou. A my musíme dát podporu, aby mohli svrhnout tuhle bandu, znova opakuju, zločinců, fašistů, hoštaplerů, kriplů, vrahů, parazitů, šmejdů, zaplacených, uplacených šmejdů, kteří za peníze, znova opakuju, dolarů od Američanů a euro od Evropské unie nás zaprodávají, ničí naši zem, ničí naši hrdost, zašlapávají naši zem do těch nejhlubších prehistorických výkalů. Tohle to dělá vláda České republiky. Tohle není moje vláda. Fiala není můj premiér. A to, co je na Hradě, rozhodně není můj prezident. A já vás vyzývám všechny přátelé, všechny lidi, co cítíte, co máte v srdci, to, že my tady tuhle tu vlast ztrácíme, co máte v srdci postavit se na odpor, co máte v srdci tu naši jedinou vlast, naši zem, Českou republiku. Nezůstávejte už jen tak nečinně sedět doma. My musíme ukázat tu naši sílu a my je musíme porazit touto cestou. My musíme ukázat před úřadem vlády, že s náma takhle nikdo už mávat nebude, že je konec 34 leté rádoby demokracie, protože žádná demokracie tady nikdy nebyla. Tohle je bohapustá, sprostá diktatura 280. To za přáním prostě dneska minimálně 2/3 toho, co je v Senátě a v poslanecké sněmovně. Tyhle lidi nás ničí, ničí naši zem. A my se musíme, přátelé, lidé, Češi, Moravané, Slezané i Romové, my se musíme postavit na odpor těmhle těm parazitům a vybojovat naši svobodu, naše práva a zachránit naši vlast, Českou republiku, pro naše děti, pro příští generace, pro jejich budoucnost. My to musíme docílit. My se dneska musíme postavit na tu stejnou úroveň, jako kdysi naši předci, a vybojovat si tu svobodu a vybojovat si ty práva. Nikdo nám je nedá. Demokracii, svobodu a právo nám nikdo nedá žádným hlasováním. My si to musíme vybojovat. A proto, přátelé, země má, je život můj, ale i váš, a vašich dětí a vašich rodin, i váš život je tato země. A jenom společně to zvládneme, jenom společně. A jenom tak, že jeden za všechny a všichni za jednoho. A to s čestností, naprostou morálností, poznanou pravdou, odvahou a hrdostí. Já se s vámi loučím a přeji si jediné. Chci mír a chci, aby naše Česká republika byla bezpečnou zemí pro nás a pro naše příští generace, pro naše děti. Opatrujte se. Jirko, já ti děkuju, doufám, že to bude celé, protože mě ruší dneska. Mě taky, Ivane. Jo.